Dobře, to je rozhodčí, ty jo. Dobrý letec.
No, ona to nestíhá. Já vůbec kam. Já vůbec nestíhám. No! Creamy! Doufám, že zrovna nepůjdou repráky, aby to nebylo slyšet. Půjdou. No, ano, není vůbec nic vidět, tak to není přiblížené. Go! Škoda, dobře tušit! Thank you.
ne, do. Jež hraj. Dobrá, věrovka. Věrovka. Dalej, buči. Máš mi